Na provedení tohoto pokusu budeme potřebovat glukózu, 2 kádinky, jednu o objemu 300 ml a jednu o objemu 50 ml, 2 odměrné válce, jeden o objemu 100 ml a jeden o objemu 5 ml, magnetickou míchačku, manganistan draselný, míchadlo, hydroxid sodný a laboratorní lžičku. Ve větší kádince rozpustíme ve 100 ml destilované vody 0,15 g hydroxidu sodného a 1,5 g glukózy. Do kádinky vložíme míchadlo a kádinku s roztokem položíme na magnetickou míchačku. Zapneme míchání. V menší kádince máme připravený roztok. Pár krystalků manganistanu draselného v 5 ml destilované vody. Menší množství tohoto roztoku nalejeme do větší kádinky. Dochází k redukci fialového manganistanu draselného na manganan draselný, který má zelené zbarvení, a ten se dále redukuje na oranžovo-hnědý oxid manganičitý vlivem glukózy, která hraje roli redukujícího sacharidu. Manganan draselný je stabilní pouze v zásaditém prostředí, proto se přidává do roztoku hydroxid sodný.